Velkým highlightem toho utkání mezi Spartou a Teplicemi byl hattrick Ladislava Krejčího mladšího. Pojďme si zopakovat jeho všechny tři góly. A někde jsem, Petře, četl, teď se obracím na tebe, protože Ladislav Krejčí, ty ho velmi dobře znáš, je z Brna. Brňák. Ano, že jakoby součkovatí v dobrém smyslu slova. Vidíš tam nějakou herní podobnost s Tomášem Součkem? Teď nemyslím Filipa Součka, ale Tomáše Součka. Myslím si, že jo, že se možná i všichni shodneme na tom, že se z něho stává velká osobnost Sparty Praha. Je i v číslech. Rozehrávku na stejné pozici jako Tomáš skvěle umí přečíslit. Mně se líbí čím dál tím víc. Skvělý ve vzduchu. Skvělý samozřejmě při standardkách, jak obranejch, tak hlavně útočnejch. A jde nahoru. Mně se zdá, že jde nahoru. Trošičku mě mrzí, že celkově té 21 nevyšlo to euro, že ještě by tam mohl být zvítelněný daleko víc, ale určitě je to jedna z hlavních tahounů a myslím si, že Sparta, teď jsem někde zaregistroval, dokonce s ním počítá dlouhodobě, že dostal novou smlouvu a podepsal jako prostě jiný kontrakt a myslím si, že pokud, jestli se nepletu, pan Paska ho nebude chtít někde za každou cenu prodat, tak se může stát opravdu 2-3 roky jako neskutečným lídrem. Ale bojím se, že v těchto letech, tak jak on hraje, že asi brzo odejde. Mě teda upřímně připomíná spíš to mýho bráchy, Patrika. Těma hlavičkama i těma gestama, jak slaví góly, jak se pohybuje. Ale hraje na pozici Tomáše Součka. Jo, to jo. Ale i tím účesem, Mě se hlavně líbí, že když dá góla, že nelíbe ten znak té Sparty. Jo. To je pro mě klíčový a tohle já hrozně sleduju. Tohle udělá jednou a už ke mně nesmí nikdy do Brna. To vždycky takhle jdeme. Nicméně on hrával stabilně pod Václavem Mílkem, pod Václavem Kotalem i teď pod Pavlem Vrbou. Souhlasí s tím, že to je ve velmi blízké budoucnosti opravdu osobnost Sparty? Jo, já myslím, že už se, že na to, jaký mladý hráč, tak výrazně prostě promluvá do té hry Sparty a vůbec tím, že se prosazuje i právě gólově z té jeho pozice, tak je to ten přínos takový to navíc, co některý hráči nemají. Takže on to má, samozřejmě takový divočejší, což občas vidíme na nějakých těch soubojích, takže až se ještě víc sedne fotbalově a uklidní, jako řekl bych, herně, tak má velký předpoklady. To se chci zeptat, Mário, jestli on by se měl trošku mírnit, brzdit, protože hraje asi s dost velkým potenciálem červené karty. Nebo jestli to je prostě jeho styl a neměl by z toho jako slevovat. Musí dávat pozor. Je jakoby agresivita a tady tohle určitě jo, ale nesmíš se nechat vyprovokovat. Prostě já jsem si s ním teda psala na sociálních sítích. Jo. Jsem si psala skoro s každým. No to víš, jsem potřebovala vyšťourat se. A o čem jako? No právě jsem se ptala na to, že je docela tvrdý a prudký, je hodně faulovaný a hodně sám fauluje, takže jsem se ho ptala, co ho k tomu jako vede. A říká, že má rád bojový sporty, tak jsem se ho ptala, jestli už jako někdy byl v nějaký rvačce a říkal, že ještě teda ne, ale možná k tomu brzo dojde podle toho, jak hraje. A to jenom doplním, paradoxně, on je strašně jako v soukromí úplně jako hrozně hodňoučkej klučina, jo, prostě on na hřišti vypadá a ti, co ho neznají, logicky seš v televizi vidět nebo na hřišti nějak působíš, tak může působit jako, že to je gauner, nebo on je strašně dobře vychovaný, hrozně hodnej klučina, má rád dětí, chodí na trénink, na kempy jezdí, věnuje se těmhle věcem, není namyšlený, je prostě jako v pohodě, ale působí na hřišti jinak, než ho veřejnost možná trošku vnímá a souhlasím to, co se ptal, že opravdu ta hrozba té červené karty tam může být, protože si myslím, že on je schopný za ten tým, který zrovna hraje, nechat život a tam to bude smrdět červenou kartou. Možná, ale tím, že se o tom bavíme a bude to v týdnu zmiňovaný, jak si dá pozor. To se právě bojím u toho derby, že bude možná přemotivovaný, aby to nepřehnal s tou tvrdostí. Ale se na to slávisté trošku mohou zaměřit? Jako myslím si, že jo, i vyprovokovat. Jo? No. Třeba brácha, viď? Díky tomu, že tam nebudou ty diváci, tak si myslím, že to bude v klidu. Kdyby tam byli na Slávě, myslím, že není oblíbený moc u slavistických fanoušků, Ladě Krejčí mladší, a kdyby tam byli fanoušci, tak ten tlak jako na něj a vůbec prostě na celou Spartu bude samozřejmě daleko větší. Ale já myslím, že to zaujetí, on to potřebuje hrát tvrdě. On to má v sobě. On, když nebude hrát tvrdě, tak nebude takovej. Takže on musí, proto zaujetí musí hrát tvrdě, jenom prostě si musí dát pozor, aby ty některé jeho zákroky nešly přes čáru, jinak je to v pořádku. Může ještě zabojovat o euro podle tebe? Jako měl by být třeba Jaroslav Šilhavý v tomhle odvážný a když mu to půjde v tomhle směru celé jaro, tak ho tam prostě dát, i když ten přetlak v záloze je veliký, že jo, tam jasně, je obrovská konkurence. Když bude mít formu a tam na tom věku určitě nezáleží. Čili souboj třeba s Tomášem Holešem, vidíš to tak, jako o pozici? Jak říkám, tam jde o spíš asi tu aktuální formu a o to sebevědomí. A jestli potom ten hráč ti pomůže, tak proč ne, že jo?
Je dobrým signálem podle tebe to, jak Sparta, jak ostatní hráči mu přenechali tu penaltu, aby mohl dát hat-trick? Já si myslím, že to je od něj hezký. Vždycky to tam má na starosti Hložan a Bořek. Takže mu to přenechali po právu a zasloužil si to. Náš kolega Honza Homolka ho podle mě po právu nazval králem vzdušního prostoru a opravdu ten výskok má parádní a umí se dělat výborně to místo a myslím si, že už teďka je nepostradatelný pro Spartu, zvlášť když mu chybějí hroťáci teďka, mají tam Hložena, který bude přetížený tím, jak má Sparta nabitý program, takže mít tam někoho dalšího gólovýho je pro ně teďka obrovská výhoda. A je pravda, Adam Hložek na hrotu. Tak jemu to šlo. Měl spoustu šancí, ale dal hezký gól. Řekněme, že to je jako trošku znouze, protože Lukáš Uliš zraněný, Libor Kozák zraněný, Minčev taky zdravotně není v pořádku. Nicméně není to vlastně pro Spartu to nejlepší, že Adam Hložek hraje hroťáka? No, nevím, myslím si, že Podhrot mu taky svědčí. On je aktuálně ofenzivní hráč a myslím si, že mu je v celku asi jedno, kde hraje, ale samozřejmě pro něho je dobře, že dává góly, je v těch šancích. Spartě určitě chybí, že jsou oba zranění, ale těší mě, že dávají góly, že to bude možná dobrý derby, jo? Ač mi to nezajímá ten zápas, tak prostě Slávie, když neodstoupí od toho, co se stalo, jakoby v Brně, že to, pojďme si říct, ona se ostrachovala o výsledek, ale k tomu ještě dojdeme. Ano, ale dávají hodně gólů, hrajou ofenzivní fotbal a Sparta taky. Takže možná ti, co se na to budou dívat, jo, tak čeká dobrý zápas a Hložan může být jeden z rozhodujících klíčových momentů, protože na tom hrotu se mu daří, je vidět tou levačku, jak to trefil z voleje, kdy to není vůbec žádnej lehkej kop, kdy to z voleje takhle to trefit zpátky do branky, jako je perfektně připravený. 14 dní zpátky jsem viděl nějakou rolovačku, dělal ve velkým vápně Zidanovku, jako je vidět, že je sebevědomý a Sparta celkově pod Vrbou se mě strašně líbí, musím je pochválit, ač nerad. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.